I dnes pro vás máme volební sliby další z politických stran. Tentokrát se reportérka Daniela Badejová zaměřila na nově založené politické hnutí ANO. Jehož lídrem je známý podnikatel Andrej Babiš. A co nám před volbami jeho strana slibuje, uvidíte teď v reportáži. Bohuslav Sobotka jako lídr ČSSD už to má za sebou. Lídra politického hnutí ANO Andreje Babiše ale moje otázka teprve čeká a zní: kdybyste měl vybrat 3 nejdůležitější body vašeho volebního programu, které by to byly? Lépe vybereme daně a dodatečné peníze použijeme na důchody a lepší život pro všechny. Chceme spravodlivou, efektivní státní správu bez plýtvání a korupce. Dáme práci absolventům a lidem nad 50. Zajímavost. Je to vůbec poprvé v historii, kdy je lídr politické strany tak bohatý, že na něj nemá ani kníže Karel Schwarzenberg z TOP 09, který doposud v této oblasti královal. Andrej Babiš je druhým nejbohatším Čechem. Jeho majetek prý dosahuje bezmála 40 miliard korun. Reakce soupeřů. Nenalezla jsem konkrétní věci, které by chtěli prosadit a jakým způsobem by je chtěli udělat a za to mají dopočítané ve vztahu ke státnímu rozpočtu. U těchto nových stran, zejména pokud jsou to, řekněme, komerční nebo účelově zakládané strany, je problém v tom, že většinou se rozpadnou dřív, než stačí splnit sliby, které před volbami dali občanům. Co na připomínky svých konkurentů říká Andrej Babiš? A je to úsměvné. Občané by si měli vlastně položit otázku, když budou někoho volit, jestli by ten člověk by se dokázal postarat o jejich děti a jestli by podnikatele takového člověka zaměstnali. No a pan Sobotka je tu už 20 let a nevím, co vlastně má za sebou. Suma sumárum. Kdyby strana rozhodovala o premiérovi, kandidátem nebude nikdo jiný než Andrej Babiš. Na volby vynaloží nemalé prostředky. Cesta do sněmovny v podobě volební kampaně stranu přijde na 40 milionů korun. Stěžejním heslem je věta, aby tu chtěli žít i naši děti. Jestli zabere, se ukáže přesně za 1098 hodin. V tu chvíli skončí volby a bude jasno. Daniela Badejová, Televize Nova.